Lidi, zdravím vás, máme tady finální díl Finding Paradise. Máme tady hodně, hodně otázek. V minulém dílu se nám jich pár zodpovědělo, ale mnohem víc jich jakoby vyskočilo. A už nemám moc času, protože pan Colin už má střední zdraví. Už na tom není úplně nejlépe, už pomalu umírá. Že bychom si měli pospíšit. Jdem zkontrolovat jeho stav. Vlastně to asi teďka zjistíme, že už na tom není nejlíp. Zkuste ho nechat být. Vyrušení mi jen stíží práci. Dáváte si pauzu, huh? Jde jenom o papírování, doufám. Jak to vypadá? Colin je zatím v pořádku, ale rozhodně jste to tam pořádně zamíchali. Zamíchali? Co ti myslíte? Jde o jeho činnost mozku. Je neskutečně vysoká na pacienta pod sedativy. Pokuste se ho moc nerozrušit. Počkat, cože? Ale my se neudělali nic odlišného, než co u ostatních pacientů. Hele, já vám jen říkám, co tu vidím. Prostě snažte se to mít na paměti a já budu dál sledovat jeho stav. Já nevím, proč čemu se diví, když ten přístroj tak dosral. Kam se podívá vaše matka? Myslím, že šla na půdu. Aha. Hele, mohl bych si s vámi na chvilku promluvit? No, ano. No, dobře. Co se děje? Je tu něco, na co jsem se vás chtěl zeptat. Jde o přání mého otce a o to, co jste tam viděli. Víte, že to je přísně tajné, že? Ano, ale musíte chápat, jaké to je být členem rodiny pacienta, který tohle podstupuje. Abych byl upřímný, má matka byla vždycky proti tomu a mně se to taky moc nelíbí. Ale pokud můj otec získá život plný nových vzpomínek, prostě vědět co a proč by mi mohl aspoň trochu pomoct se s tou myšlenkou usmířit. Takže prosím vás, mohl byste mi to říct? Udržet vše pod pokličkou, odhalit informace o Colinovi. A to není nic důležitýho, si bude myslet kdo ví co a přitom to je tak prostě jednoduchý. Víte, váš otec si vlastně přál něco totálně všedního. Pouze chce být šťastný, to je vše. Takže asi nebyl šťastný, co? No, takhle byste se na to neměl dívat. Lidé budou mít vždycky slabost pro různé touhy a také přemýšlet nad tím, co by se stalo, kdyby. Pouze ho zajímá tráva na druhé straně plotu, to je vše. Lidé jsou takoví. Asi ano. Ale hele, opravdu po nás chtěl, abyste vy a vaše matka byli součástí jeho nového života. Doufám, že to pomohlo, když už nic jiného. Díky, doktore. Hodně štěstí se zbytkem. Doufám, že vám to vyjde. Uděláme, co bude v našich silách. Takže Sofie šla na půdu, s tou bych taky asi pokecal. Mě bych Evě zavolat a zjistit, jak to tam vypadá. OK, takže nepůjdeme na půdu. Vytvořená neuronová vazba k pacientovi, systém je online. Zahájit komunikaci. Hej Evo, slyšíš mě? Neale? Jo, jak to tam jde? Snažím se najít ten poslední paměťový svazek. Pořád? Vždyť zbýval jen jeden. Jo, já prostě nevím. Díval jsem se všude. Ale sken ukazuje, že je tu ještě jeden. Někde. Jdu ho najít. Už jsi skončil s papírováním? No, ještě. O, sakra. Kde mám prášky? Neale? Ode má ty prášky, co si dával na konci To the Moon. Doufám, že jsem si je zase nezapomněl v autě. Hej, jsi tam? Promiň, ještě jsem neskončil s papírováním. Jak dlouho ti to potrvá vyplnit a podepsat pár papírů? Mám to, skoro hotovo. Vrátím se zpátky co nejdřív. Dobře, hlavně si pospěš. Nemělo by mi trvat moc dlouho, než se dostanu k autu a vrátím se sem. Abych určitě zašel za paní mámou tady nahoru. Ona našla tu knihu. Jste venku nějak brzy. Jen se musím o něco postarat. Za chvíli se vrátím. To je dobře. Ano. Už jsme udělali spojení většiny cest skrz Colinovy vzpomínky, víte? A pokud byste chtěla, mohl bych vám říct o věcech, které jsme tam našli. Myslel jsem, že tyhle údaje jsou přísně tajné.
To ano, ale vy jste jeho žena. Osobně si myslím, že si to zasloužíte vědět. Děkuji, ale to je v pořádku. Nejste aspoň trochu zvědavá, co jsme tam našli? Samozřejmě. A byla doba, kdybych umírala zvědavostí, jen abych zjistila každičký detail. Ale teď, myslím, že teď na tom už stejně nezáleží. Možná víte něco, co já ne. Možná víte něco, co já ne. Možná by to dokonce změnilo i můj úhled pohledu na některé věci. I tak ale, stále by to byl jen další nekompletní kousek reality. A po životě, kdy je vše vyřčeno a uděláno, myslím si, že nejlepší bude prostě zůstat v realitě, se kterou jsem smířena. Je tu však něco, na co bych se chtěla zeptat. Jen kvůli tomu, protože cítím, že je to myšleno pro mě. Zjistili jste, proč Colin nechal tuhle knihu zde a v takovémhle stavu? Ne, vlastně jsem se vás na to chtěl zeptat. Měli strašně dlouho, ale neustále nahrazovali její stránky. A nyní je zaplněna pouze s prázdnými stránkami. Pokud o tom zjistíte něco, co bylo myšleno pro mě, prosím dejte mi vědět. To je vše, oč vás žádám. Rozumím, dám si na to pozor. Prosím, zadržte, doktore Vaci, správně? Vím, že mé uvítání nebylo kdo ví jak příjemné, a již asi víte i důvod. Ale vím, že tu děláte jen svou práci. Takže děkuji, že mu pomáháte. Jo, nic se nestalo. Tenhle pokec byl dobrý. Libovka. To se asi venku stane, takhle v noci. Haló, pane! Věděla jsem, že tudy budete procházet. O, oh, to jsi zase ty. Díky, že jste odkopla Amberinu panenku do jezírka. Opravdu si toho vážím. Jo, to je tvá matka? To je v pořádku. Doufám, že ta holka z toho bude mít trauma. Už roky si dobírá bramboru. Bylo na čase, aby jí někdo udělal lekci. A teď, když mám ještě menší bramboru, se začínám skutečně obávat o budoucnost. Vy jste pojmenoval své druhé dítě také Brambora? Samozřejmě, že ne. To by bylo hloupé. Je to jen přezdívka. Jeho skutečné jméno je Zemák. O, mimochodem, ten pán na recepci říkal, že jdete navštívit starého pana Colina. Ty znáš Colina? Jasně, jednou dokonce kvůli mě doslova zbyl Amber. Použila jsem to slovo správně, mami? Ne, drahoušku, měla si na mysli obrazdě. Ho, aha, ale to je jedno, takže minulý týden mi dal Colin zbytek z jeho citronové šťávy. Ale od té doby jsem ho neviděla, takže mohl byste mu ji prosím vrátit? Počkej, citronovou šťávu? Napsání tajných zpráv, k čemu jinému? Je to neviditelný inkoust. Už jsem stihla napsat dvě zprávy Zemákovi, až bude umět číst. Pan Colin říkal, že už ji přestal používat, takže jsem si ji mohla vypůjčit. Aha, to mám ale štěstí. Takže mohl byste ji vrátit Colinovi? No, nemyslím si, že by Colin ještě někdy potřeboval. Takže si nejspíš můžeš nechat. Páni, díky! Tak to si napíšu něco sama pro sebe. Dobře, Bramboro, je na čase jít domů. O, no dobře. Furt někoho otravuje. Evo, voláš z přístroje? Jo, aspoň tahle věc stále funguje normálně. Hele, poslouchej, myslím, že jsem přišel na tu Colinovu knihu s prázdnými stránkami. To není důležité, právě teď potřebuji, abys mě něco zkontroloval. A co? Naschle! Je tam všechno v pořádku? Našel jsi ten poslední paměťový svazek? Ne, jsi u počítače? Můžu být. To je dobře, mohl bys spustit prohledávání záznamu ohledně Fej a zjistit, jestli tam není něco o letecké nehodě? Myslíš si, že byla u nějaké letecké havárie? Jen si vyřadit jistou možnost, pošlu ti její extrahovaný profil. Je tam dostatek daty bez jejího příjmení. Dej mi vědět, až budeš mít výsledky. Dobře. Imaginární kamarádka.
je to jasný. Co je? Kam voláš? Ahoj! Hej, Rox, stál jsi na svém noťasu, že? Jo, jo. Právě jsem ti poslal profil, nevadilo by ti pomoct ani... a spustit ověření záznamu? Jistě, že ne. Nevadilo by ti říct mi, co se chystáš udělat s tím přístrojem? Super čupr dupr, je to ujednáno. Zavolám ti zpátky, až budu mít výsledky. Ok, už můžu jít pro ty prášky do prdele. To jak vlastně zalezla na ten balkon, když ji poprvé poznal ta fej. Když tam vlezli ty lidi. Ty vole, co je? Hej, Evo, stále pracuji na... Neile, slyšíš mě? Ano. Halo, jsi tam? Jo, jsem tady, co je? Neile, jestli mě slyšíš. Poslyš, nemyslím si, že... A do prdele, Evo? Jsi tam? Divné, komunikace asi nějak blbne. Až se vrátím, tak to co nejdřív opravím. What the fuck? What the fuck? Kdo to... No počkat. To je pěkná motorka. Taky bych chtěl takovou. Ty vole, co se děje? Evo? Co se to před chvílí stalo? Ne, tady je Roxy, ty hlupáčku. Oh. Aha, takže jak jde to prohledávání záznamu? Jde to přímo báječně. Vlastně ne, vůbec to není báječné. No, Rob tím chce říct to, že vše záleží na tvém úhlu pohledu. Cože? Je to ano nebo ne? Zemřela při letecké havárii nebo ne? No. No, tady je ta báječná část. V jejím záznamu není žádná letecká havárie, takže na to můžete zapomenout. Bože, proč si na to neodpověděl normálně? Stačí mi prostě říct ne a bylo by. Právě, že to ale není vše, chápeš? Jde o to, že tu není žádný záznam o letecké havárii, ale taky tu není nic dalšího. Ve skutečnosti tady není žádný záznam o Fej. Jako žádný záznam přístupný široké veřejnosti. Jako, že tu neexistuje vůbec žádný záznam a to kdekoliv. Já to věděl. Mrkli jsme se do souhrnných veřejných záznamů, soukromých databázích, dokonce... No, dokonce i na pár míst, kam technicky nemáme přístup. A i přesto, že není žádný záznam o ní. Žádné úmrtí, dokonce ani narození. Tudíž, jedině pokud Colin netrpí nějakou extrémní formou roztroušené sklerózy. Netrpí, ověřil jsem si to. Jo, takže... Oh, promiň, někdo mi volá. Halo? I kdyby to byl jen někdo jako já. Někdo jako já. Hej, kam jdete vy dva? Volala společnost, máme se postarat o pacienta na druhé straně města. Jo, musíme tam skočit. Promiň, Neile. Noční hovor, ha? Měli jste si spíš jít zdřímnout. Ha, všichni jsme si na to už zvykli. Vypadá to, že ty sám máš hromadu práce, co? Ano. Pokud je to to, co si myslíme, tak to znamená, že budete mít náročný večer. Aspoň tedy do našich zkušeností. Pacienti schopni vytvořit něco takového mohou být celkem oříškem. Přečetl jsem si pacientovou složku, mimochodem. Chceš radu? No, stejně mi to i tak řekneš, takže... Neznám detaily Colinova života, ale připomíná mi to případ, který jsme vyřešili. Jen si pamatuj, že udělat někoho šťastným není pouze o nalezení odpovědí.
Může to být také o formování dané otázky. Nicméně, hodně štěstí. Mimochodem, nemyslíš si, že jsi z obliga? Až bude tohle hotovo, máš mi toho něco vysvětlovat, že? A bude to taková velká zábava. Uvidíme se, už se na to těším. Huh? Oh, počkat. Teď mě něco napadlo. I když se nejsem stále jistá proč, vím, že jsi odstranil stabilizátor přístroje. Ale s pacientovým podvědomím, které je připojeno na systémový procesor. No, doufám, že máš záložní plán, pokud by byl schopný se dostat přes ten primitivní firewall. Myslíš, že Coin ovládá ten přístroj? Kristova pán, kurva, myslíš, že on to tam ovládne a nakonec si udělá všechno, jak chce? Ty, on už je červenej, už je oranžovej. Hej, myslím, že jsem viděl vaši kolegyni sebou zavrtět, děje se něco? Samozřejmě, že ne. Zvládneme to, nemějte obavy. I hned se tam vracím. Dobře, spoléhám na vás. Hele, Sofie, myslím, že jsem... Můžeme si promluvit později? Prosím, vraťte se tam i hned zpátky. Vypadá to, že se něco děje. O můj bože. Co doktorka řekne? Hej, možná byste se tam měl vrátit. Co se stalo? Další výkyv mozkové aktivitě a o dost větší než minule. O bože. Nemám tušení co, ale něco se tam děje. Jo, vracím se zpátky, promluvit si o tom sebou. Oh the fuck. Zahájit přesunové vzpomínka. Počkej, možná. Já se chci jen kouknout na tu knihu. Jako sorry, on tam... Musím se tam vrátit, fuck. Tak tu knihu si preštěm asi potom, no. On si tam nahodil admin práva. A provádí je v tom. Evo? Myslíš, že ta fej je část jeho mozku, která se zmocnila? Asi bude nejlepší raději nic nevyprovokovat, než zjistím, co se tu děje. Měl bych nejprve najít Evu. Počkat, něco mi nesedí na té Colinově postavě. Ona zazářila zeleně. Aha. Svazek jeho časové linii nad světí byl zpřístupněn. I když tam už nemusí být Eva, měl by být lehčí ho tamtud hledat. OK. Overworld, jo? Aha. Evo, jsi tady? Každá kolinová vzpomínka, kterou jsme dali zatím dohromady. Musí být v jedné z nich. Doktorka Eva Rozali nebyla nalezena. OK. Nebyla nalezena. Kde by mohla být? Asi je blízko vzpomínky, kde jsme skončili. Nebyla nalezena. Nebyla nalezena. Tady taky není. Tak u dětka? Nebyla nalezena. Nebyla na... Zatraceně. Jak může být v přístroji, ale v žádné vzpomínce. Jedině... Systéme, ukaž poslední známou pozici Evy ve Vortexu. No, zatracený bermudský trojúhelník. Takže musím vlít sem. Takže se asi vrátím zpátky na místo činu.
Systéme, načti odsud všechny dostupné záznamy. Aha, on se tady mohl kouknout na video celou tu dobu, jo? Jdu za tebou, připrav všechny ty formuláře. Počkat, cože? To háje, jak je možné, že tenhle paměťový svazek je tak těžké najít? A ten idiot si dává pěkně na čas. Počkat. Počkat, co? Jo, to... To si uvědomá něco s tou Fej. Jsi u počítače? Tak, jsi u počítače? To je dobře. Mohl bys spustit prohledávání záznamu ohledně Fej a zjistit, jestli tam není něco o letecké nehodě? Jak si vyřadit jistou možnost? Neile, slyšíš mě? Haló, jsi tam? Neile, jestli mě slyšíš? Poslyš, nemyslím si, že je skutečná. Jak se na ní koukla? Ona kouká přímo na ní. Monka S. Je, jen v jeho hlavě a děje se něco divného. Haló? Řekni něco. O můj bože, ty vole mě mrazí. Kokot Neil, ty vole. Co je tohle? Ty... Do prdele. Co si udělala, Evie? Wow! Wow! Co je kurva tohle? Zatraceně, že tohle ani není správný typ pacienta, který se měl tam splnit přání. Ježiši. Co chceš? Odejděte. Nemůžeme odejít, tohle je naše práce. Kolik nás tu chce mít? Změnil svůj názor. Odejděte, nepatříte sem. Fajn, chceš, aby to šlo po zlém? Máš to mít. Wow. Co je? Můžeš mít pod palcem hostitelovo podvědomí, ale já jsem stále pánem tohohle světa. Nikdy by mě nenapadlo, že tohle budu muset použít, ale nedáš mi na vybranou. Je na čase ti ukázat mou skutečnou moc. Ovládání uživatelského rozhraní pomocí GES byl špatný nápad. Ježišmarja, morfujeme. To je ta anime transformace. Jo. Hustě! Wow! Infinity Neil! A i meč, vážně? Dva meče! Ty vole. Novej skin do Fortniteu confirmed. Máme clickbait. Pokud si myslíš, že projevím slitování, jsi bohužel na omylu. Vzdej se a možná zvážím...
Oh snap. Prosím, odejděte. Zatraceně. Ona ho vzala tím memory fragmentem, jo. Kvůli tomuhle jsem nevytvořil ta zadní vrátka. Dokonce i můj kód potřebuje testování, než ho využiji v praxi. A co se sakra stalo Evě? Musím na to přijít. Bylo creepy. Ani ne dívka naproti balkónu. Ježmar, on už umírá, chudák. Jo, tohle je v téhle chvíli ta méně důležitá věc. Aha. Jakákoliv verze Colina by mě měla přenést zpátky do nadsvětí. Okej, musíme ho najít. Tady je. Ano. Systéme, ukaž pouze pozice s nepřátelskou mentální aktivitou, ty vole. Ty vole, ona je všude. Kromě Vortexu. Ona je v každé vzpomínce? Kde mám vůbec začít? Počkej, nebyla tady. Někde tu je. Systéme, vypni interaktivitu pro všechny neoperátory, včetně Colina. Tohle musela být ona, ne? To ty ses tady procházela, že? To tě vůbec nemusí zajímat. Oh shit. Co to? Co to je za místo? To řekni ty mně. Cože? Počkej na chvíli. Tohle je mé nedokončené rozhraní? Jak to, že jsi vůbec tady? A kde je Eva? Proč bych ti to měla říct? Chystali jste se mě odstranit z Colinových vzpomínek. My bychom nemuseli nutně. Jste tu, abyste udělali svou práci, no ne? Sami jste řekli, že začnete se mnou a pak se propracujete dál. Řekli jsme to jenom proto, že jsme nevěděli, že nás můžeš slyšet. Počkej, to vyznělo špatně. Ale poslouchej, musíš mi věřit. Jsme na pacientově straně, ne na straně smlouvy. Tohle je nedorozumění. Jsme tu, abychom udělali to nejlepší pro Colina a ty s námi na to můžeš spolupracovat. To zní celkem lákavě. Bylo by hezké, kdyby tomu tak bylo. Ale měl bych vám věřit? Nuže, zvážím to. Ne! Přístup aktuální vzpomínce odepřen. Zahájí nucené spouštění. Hej, počkej, já jsem admin... Wow. Zatraceně, to se právě teď můj vlastní systém spolčil s pacientovou vymyšlenou přítelkyní. No tady bude všude, no. Hej. Wow. Byla jsi tu už od samého počátku, že? Vy jste viděli pouze záblesky jeho života, takže nemluv, jako bys znal jeho počátek. Ježíš, už zas. Zase tohle. Hej, co je to tamhle? Wow! Dobře, není to fér, že jsi prakticky napojená na systémový procesor.
Proč se prostě nezdáš a nenecháš nás o samotě? Vím, že Colin podepsal smlouvu, ale udělal to pouze ze zoufalství. Nechápal následky, ale teď už ano. Poslouchej, nevím, za co nás máš, ale jsme tu, abychom mu pomohli. Jako, ještě nevím přesně jak, ale dej nám aspoň šanci. Jen mi řekni, kde je Eva a dej nám ten paměťový svazek, abychom mohli dokončit práci. Tvá kolegyně, abych ti řekla pravdu, tak vlastně vůbec nevím, kde je. A co se týče paměťového svazku? Moje koule. Wow. Budeš se muset dostat přes mě. Kurva! Co to do prdele je? Boj? Pohyb střelba. Bojuj. Píp. To je tvá volba, budíš. To není fér, vždyť ani nemůžu škrábnout. Au. Ty vole, ona je moc OP. Co to do prdele? Co? Jak tě můžu? What? Neměl jsem vůbec šanci. Au. Přístup k aktuální vzpomínce odepřed, zahajuji nuceně spouštění. Dobře, tohle je na prd. Okej, tady víme, kde byla. Je tam stalkovala, že jo? Ona ní koukala tady na balkoně. Ne, on bude... Počkat. Tohle je poslední dostupná vzpomínka, kde jsme uložili komunikativní kopii Colina. Samozřejmě se nevyrovná skutečnému Colinovi, ale lepší než nic. Že si můžu vyjednávat takhle, co? Coline, slyšíte mě? Jste zpátky. Jo, poslyšte, potřebuji vaši pomoc. Huh? Co to? Halo? Wow. Ty jsi uzamknula toho, kdo tě vytvořil? Tohle? Ne, tohle není skutečný Colin. To je jen stěží částečná kopie jeho osoby, kterou jste vy vytvořili. A do prdele. Hele, podívej, ta věc s papírovým letadlem byla hodně nefér. Ale jak si to myslela, když jsi řekla, že nevíš, kde je Eva? Viděl jsem nahrávku. To ty jsi jí dala pod zámek. Ne. Já jsem jen uzamknula komunikační kanály a vyděsila ji. Nevím, kam poté šla. Popravdě, vypařila se chvíli po tvém návratu. Vypařila? Jakože se odpojila od přístroje? Ano. Už tu vůbec není. A pokud také neodejdeš? No, budu tě k tomu muset donutit. Ježíš, se tohle zase. Počkat. Jak to, že máš vůbec přístupným soukromým programům? Na to jsem se vůbec neptal. Ježišmarja, teď je z toho Mortal Kombat, jo? Okej. Okay. Počkat. Zatraceně, já se nemůžu bránit jejím útokům. Ty vole, tě si mě nenechá zahrát ani. Co je sakra tohle? Opravdu se Eva odpojila od přístroje? Možná bych taky měl. Počkat. A pokud tady taky nebudu, Faye by mohla být schopná zresetovat náš postup. Takže aspoň budu muset trochu zaměstnat. Okej, víme, kde byla tady. To je tam na té zahradě, ale nevím, kde byla na tom balkóně. Počkat, co? Kde byla tady? Aha.
A tam s ním seděla v letadle. Takže, jak jsi vůbec koupila letenku? Ve skutečnosti jsem zde vůbec nebyla, chápeš to? Hele, nezbývá nám moc času. Pokud má být Colinovo přání naplněno, musí s námi spolupracovat. Ty to stále nechápeš? Colinovo přání je už něco, co nemůžete splnit. Jeho přání pro teď je, abyste oba zmizeli. What? Co jsi udělal? Co? Já nic neudělal. Jedině... Evo? Au. Hej, to nebylo špatné. No počkat. Oh shit. Bože, to je vánoční zázrak! Nechval dne před večerem. Oh shit, teď už mám šanci proti ní. Už zase tohle. Zase tohle. Nedovolím, aby ses k němu dostal. OK, let's go. Au. Jo, ona do toho vleze sama, lul. Oh shit, ne. To už je hratelné. To už je hratelné, paninko. Teď už nemáte šanci. Počkej, ona má dva health bary. Oh shit. Dobrý, dočnu to. Speed. Au! Ty lasery jsou scuffed, ty vole. Oh. Oh shit. Au, not like this. To je OP tohle. Lol, já to dožnu. Aha. Get wrecked. Počkej, já ustřílel. Ona umřela. Nepřátelská aktivita již není detekována v této vzpomínce. Konečně. Něco funguje. Evo, jsi tady někde? OK, mám poslední vzpomínku tady. Ale kde byla tady? Pod postelí ve skříni. Zamčeno. Někde tady musela být? Ale kde? A? Dobrý pokus, ale pamatuj si, že ten plakát takhle nevypadal. Mimochodem, vypadáš trochu zkresleně. Wow. Zkus si tam ty vtlačit a vypadat stejně. No tak, přišla si o svou sílu. To jsou celkem silná slova na někoho, kdo měl právě teď trochu štěstí. Máme stále čas, spolupracuj a uděláme pro ní to nejlepší. To nejlepší by bylo, kdybyste nechali Colina být. A já se o to postarám. Jo, zase tohle. Víš, že tě teď můžu porazit, že? Au. Zkus si to. OK. Au, bych měl skákat. Ah! Hadouken! Aha.
Wow, na to přeskočila. Ty svině, přestaň je spamovat. Ty vado, taky blokuje. Au. Ty o tohle těší. Ty vado, tohle není jen tak. Tenhle souboj. Myslím, že to by horší hráči prohráli tohle. Rekt. Nepřátelská aktivita již není detekována v této vzpomínce. OK. Oh yeah, Eva by mě teď měla vidět. Zahájena instalace externího peče. Co to? To děláš ty, Evo? OK, teď můžu sem. Detekovaná nepřátelská mentální aktivita. Tohle tu předtím nebylo. Tak by konečně mohl být ten paměťový orb poslední. A už je tady Eva. Evo, tady jsi. Hej. Kde jsi byla? Hledal jsem tě všude možně. Neviděl jsi tu někde Fej? Neboj se, postaral jsem se o ní. Už? Co jsi udělala? Nevšímej si toho nepořádku. Nejspíš bych to tady měl uklidit. Víš, přemýšlel jsem a myslím, že bychom měli odejít. Počkej, cože? Pacient nás tady očividně nechce. Měli bychom respektovat jeho přání. O čem to mluvíš? Pacienti vždycky neví, co doopravdy chtějí. Zrovna ty bys to měla vědět nejlíp. Počkat. Hádám, že je to zbytečné. Už bych měla vědět, že vy jen tak neodejdete. Opravdu nevím, co mám ještě udělat. Ale musím pokračovat. I když vás to jen zdrží. Wow. Dobře, počkej, zadrž na chvíli. Páni, tyhle mraky nejsou tak měkké, jak se zdají. Wow. Měl jsi hodně velkou výdrž. Ale tvá cesta tady končí. What the f... Ježíš, teď je z toho fakt RPGčko. Útok. Armagedonský kopanec. Bota. Jak na tu veverku. Wow. Ne, neubral jí to moc. A možná bych měl používat víc než armagedonský kopanec. Tyhle moc to neubírá. Tyhle moc nedávám. Tornádo a pěst. Ty vado, já mu nedávám. Víš, na imaginární postavu jsou ty útoky celkem klasické. Podívej, tohle nemusíme dělat. Tak odejdi, proč jsi ještě tady? Je, Rudok. Rudok? A do prdele. Korgipiáda. Vážně bychom udělal nějaká pomoc. Je tam místo pro Razalín, ona se pak připojí určitě. Ještě jeden kopanec. To já moc nemíš, že nedělám. No, jau.
Už nemá manu. Nedostatek SP. Botu. Co to? Je, on mi ho přinese. Rudok se přidal ke skupině. Dobře. Rudok, laserový nos, raketový pes, kompliment. Co kompliment? Wow, dobrý heal. Spochybnit Rudoga, proč bych to dělal do prdele? Healuj mě, ty svině. Jo, jsem imunní. Neutočej na Rudoga. Laserový nos. Ty vole, on je broken úplně. No, to bylo parádní. Nesouhlasím. A sakra, Rudok je pořád tam nahoře, zapomněl jsem mu poděkovat. Ale proč mi vůbec pomohl? Neměl by všechny vymyšlené bytosti jednat unizono pod Colinovým podvědomím? Možná si ani sám Colin není vždycky jistý, co vůbec chce. Ale co na tom záleží? Když ho neustále pokoušíte, není divu, že se ztratil. Ale to nevadí, protože nemusí vědět, co chce. Ale já vím, co potřebuje. Aha, tak to jsme dva. Podívej, můžeš být součástí jeho mysli, ale očividně nemluvíš za jeho celek. Nemůžeš se mýlit? Jako bez urážky, ale nejsi o nic víc, než ta nekompletní kopie Colina z dřívějška. Popravdě ani si nejsem jistý, jestli má smysl s tebou vůbec mluvit. Nakonec syn eterický výplod jeho fantazie, který nikdy neexistoval. Možná. Ale liší se to něčím od toho, co tady máte dělat vy? Wow. Evo? Čau. Promiň, musel jsem na chvíli odejít. Mimochodem, jen v Colinově hlavě. Jo, s tímhle faktem jsem už celkem důvěrně obeznámený. Ale co jsi udělala? Právě jsi mě zachránila. Wow. Byla jsem venku a dávala sedativa na potlačení Colinovy mozkové aktivity. Nejsem si jistá, jak nás mohl jeho duševní proces ovlivnit, ale vymklo se to z ruky. Takže to konec vůbec nebyl vánoční zázrak. Wow. Chvíli trvalo, než jsem přišla na správnou dávku, protože potřebujeme jeho mozek funkční. Zdá se, že to funguje. Efekt by teď měl být o něco silnější. Ježiši. Páni. Co se tady... Páni, co se tady vůbec dělo? Ani se neptej. Wow, wow. Co je sakra tohle? Je nějaký nový kód od Roxy. Říkala, že si dřív všimla nějakých problémů s přístrojem, tak tušila, že se dostaneme do potíží. Vytvořila peč v autě, zatímco Rob řídil, jak se zdá. Tyva, to je frajerka. Cs, jak se předvádí. Řekla něco jiného o tom přístroji. Kromě toho, že děláš na prd práci, co se týče těch oprav? Ne, navíc ani nebylo moc času na pokec. Vlastně, nejsem si jistá, jestli je Colin ještě dostabilní na tuhle práci. Nečekal jsem, že se jí takhle brzo zbavíme. Musel se Colina hodně vyčerpat. No, byl to tvrdý boj. Ať to bylo cokoliv, je dobře, že to fungovalo. Pochybuji, že bychom dostali druhou šanci. Ale mám na tebe pár otázek ohledně tohohle incidentu. Ale ty počkají, až bude případ hotový. Účinek sedativ je dočasný. Mám jen trochu času. Pojďme, dokud ještě můžeme. Tohle můžou být největší potíže, jaký jsme kdy čelili kvůli tomu jedinému paměťovému svazku. Co je? Jde o
něco, co jsi řekla dřív. Ona, co řekla dřív. Mhm. Celá ta věc byla naprosto ujeta. Taky se u tebe proměnila na ducha a snažila se sehrát divadlo? Jo, ale to jsem ti nemyslel. Zapomeň na to, pojďme dál a pak si můžeme pokecat. Kudy dál tohle? Nebo ta lilie? Bože, oni roznáší semínka i bišku všude kam jdou? Ty vole, tak teď fakt nevím, co se stane. Teď je taková ta krizová fáze a teďka to na mě ta hra všechno vybalí. Zálohování iterativních dat pro použitý výběr. Záloha dat kompletní a uložena na úložiště. On si ji uložil. Ten Neil je shady. Trvalo ti to nějak dlouho? Nebyl jsi přímo za mnou? Jen jsem musel po sobě uklidit ten nepořádek. No, pojďme teda a uvidíme, co objevíme u toho Vortexu. Mám tušení. Ibišek. No a tady máme další. Tomu se nedal moc říkat nějaké přistání, že? Ne, že bych nějak moc trénoval přistání na opravdovém pásu trávy. Takže, myslíš si, že trpí schizofrenii? No, kdyby jí měl, tak pacient má většinou potíže rozeznat iluzi od reality, takže... Ale v tomhle případě mi přijde, že si je to úplně vědom. Stále si tím nejsem jistá, ale spíš bych si vsadila na nějaký obranný mechanismus. Zajímavější otázka je, jak se tady může ona tak živě zmotnit? Myslíš si, že nás stále může, vidět? Těžko říct, ale aspoň by teď neměla být schopná zasahovat. Tohle vypadá jen jako obyčejné přehrání vzpomínky. Aha. Takže co tady hledám jako? Mám ji tady dál? Na co čekáš? Rychle! Neslyšel jsi nikdy frázi zastavit a přičichnout k růžím? Na tom kopci jsou taky kytky, abys věděl. Dáme si tam závod. Proč pořád chodí s tím čelem na zádech? Jo, oni chtěli hrát zase. Hej, přemýšlel jsem. Dneska trochu fouká vítr. Možná bychom se sem radši měli vrátit někdy jindy. No, nebuď takový pesimista. Vždyť už tam skoro jsme. Hele, pamatuješ, když jsme hráli chytně, když to dokážeš? Vítr? Před chvílí tu nebyl. To bylo místo, kde se jí asi zbavil. Dobře, o co teď jde? Pojďme si tu chvíli odpočinout. Zase? Vždyť si stěží ušel pár kroků. Hej, já jsem ten, kdo nese tuhle věc do kopce. O, jen jsem myslel, že budeš už touhle dobou silnější, to je vše. To čelo se taky zvětšilo, víš? Pojď ke mně a sedni si sem na chvíli, dobře? Vzpomínáš, když jsme sem šli poprvé? Kdy poprvé? No, asi po druhé, myslím. Když jsem se s tebou snažil závodit na kopec. Aha, jo, to bylo hloupé. I když jsi byl určitě vzrušený mě tam nahoru dostat, že? Jo, je to už dlouhá doba, co jsem tam s někým byl. Stále to je jedno z mých oblíbených míst. Vždycky jsem miloval ten výhled na město. Byla to už vážně dlouhá doba, co? Celkem mi chybí ty vycházky nahoru. Tak proč váháš? Hm? Jsme odtamtud ten pár kroků, víš? Proč se každou chvíli zastavuješ? Přestaň si lhát, Koline. Nejsi unavený a není to ani tím větrem. Dostali jsme se už tak daleko. A oba dva moc dobře víme, co máme udělat.
On tam zhodí. Když jsme sem poprvé přišli, to bylo i poprvé, co jsem tě doprovázal při hraní, že? Jo, pomohlo mi to. Vlastně mi to stále pomáhá. No, nikdo nemá rád procvičování hraní na struny o samotě. Ale ve skutečnosti si nikdy nemohl slyšet, co vůbec hraju, že? Dneska je tu hezky. To vždycky. Nemusíš odcházet. Teď už umím létat. Kamkoliv půjdeš, můžu jít s tebou. Ty jsi vážně tvrdohlavý, že? Nemyslíš si, že už jsi na mě příliš starý? Lidé by se ti smáli, kdyby to věděli. Ať se klidně smějí. Je mi to jedno. To díky tobě jsem takový, jaký jsem. Kvůli tobě jsem se naučil létat. Kvůli tobě jsem vydržel hrát na čelo. Donutila jsi mě procvičovat se při hraní na struny. Ne, Colline. Nemůžu tě naučit něco, co ty sám neumíš. Stejně tak tě nemůžu nutit do toho, co ty sám nechceš. Možná jsi jen toužil potom, aby tu byl někdo s tebou. I kdyby to byl jen někdo jako já. Vím, že je to tady okouzlující, Colline. Ale trávíš se mnou tolik času a představuješ si, co nemůže být. Nemyslíš, že zapomínáš, co skutečně je a vše, co by mohlo být? Občas vystoupení z tohohle malého světa, který jsme si vytvořili, je jediný způsob, jak si všimnout a ocenit všechny ty překrásné věci kolem sebe. Já jen nechci být osamělý. Samozřejmě, když odejdu, budeš sám i v době, kdy nebudeš chtít. Ale to patří k dospívání a je to součástí života. Je to právě to, co činí prchavé okamžiky s milovanými tak vzácné a naše vzpomínky drahocené. Je to také to, co tě pohání, aby se snažil zjistit, co bys nenašel, kdyby zůstal se mnou. Tam venku toho na tebe čeká hodně, Colline. Nemůžu ti slíbit, že to vždy bude dobré, ale vím, že nenajdeš vše, co bys potřeboval, když budeš žít pouze na těchto stránkách. Ty jsi mě přivedl na tenhle svět a to ti nezapomenu. A zatímco některé věci mají zůstat, některé ti mají pomoct se přenést přes určité období. Svým vlastním způsobem víš, že tu vždy budu, abych tě ochránila. Ať už přijde cokoliv, pokud je to něco, co my zvládneme, pak to je něco, co ty zvládneš. Co na to říkáš, Colline? Jsi připravený? Nevím. Nemyslím si, že jsem připravený nakonec. Nezajímá mě, co jsi nebo nejsi. Byla jsi mou první skutečnou přítelkyní. Hele, tohle nemusí být konec nás dvou. Jednoho dne se můžeš podívat zpět a uvědomit si, jak rychle tenhle drahocenný život kolem tebe proletěl. A toho dne se k tobě naposledy vrátím. Promluvíme si jako dříve a ty mi povíš o svém dni. Ne, o svém životě.
Povíš mi, jaký šťastný život jsi měl a popíšeš všechny své pěkné vzpomínky, které jsi vytvořil. Nemusel bych mít šťastný život, víš? Jsi takový pesimista, víš to? Měj v sebe trochu důvěry, Colline. Samozřejmě, že budeš mít. Já vím, že budeš mít. Může to trvat dlouho a může to vyžadovat hodně práce a úsilí. Ale až ten den přijde, vím, že budeš mít hodně šťastných vzpomínek, o které se se mnou můžeš podělit. Ach, už je skoro čas. Kolik jsi toho už napsal do té knihy? Vyměnil jsi její stránky už tolikrát, že? Asi hodně mluvím, promiň mi to. Ale teď, když odcházím, možná bys mohl konečně vymezit nějaké stránky na jiné věci. Je to tvá kniha, už o mě nemusíš pořád psát. Je to jako život, co? Stejná kniha, zaplněná různými stránkami, jak by to i mělo být. Dávej na sebe pozor, dobře? Hej. Ještě jsem se s tebou nerozloučil. Ale ano, Colline. Už velmi, velmi dávno. To je ten pták. Jsi udělal kamaráda z toho ptáka. Nebo kamarádku. Celou dobu psal do té knihy. To byla jeho, jakoby... jeho svět. Nikdy se nevrátila, že? Asi ne. Zajímalo by mě, jestli je příčinou nebo důsledkem. Jako, myslíš, že je Colline nešťastný, protože už se nikdy nevrátila? Kdyby jí chtěl Colline vidět znovu, pochybuji, že by potřeboval naši pomoc. Jo. Takže možná její nepřítomnost ke konci znamenala, že už to by... Jo. Takže možná její nepřítomnost ke konci znamenala, že už v té době byl nešťastný. Zpátky na začátek. Wow, on umírá. Tohle místo se zase destabilizuje. Nezbývá nám moc času. Pojďme, musíme pracovat s tím, co máme. Oh fuck. Počkej, vím vůbec, co s ním hodláme udělat? Mám pár nápadů, ale stejně musíme upravit jeho mementa. Pojďme zpátky do nadsvětí a budeme na tom pracovat za pochodu. Dobře. Wow. Oh snap. Co to sakra? Počkat. Wow. Svým vlastním způsobem tu vždy budu, abych tě ochránila. Neale? Proč ti to tak dlouho trvá? Fuck. Tohle místo se rozpadá. Nemám čas na něj čekat. Ok, musím to propojit, dobře. Do prdele. Ok, takže tady s nimi se propojou ty vlaštovky. Tak a teď už je to jasný, že jo. S nimi propojíme čelo. Tak. Tady propojíme jibišek. To je všechno, jo? Wow, easy. Myslím, že to jsou všechny, ale... Au. Wow. Co to? Byla to
Fej? Co je tohle za místo? What the? Jeho vzpomínky rozpadají se. Zavolej jim. Ale až projdeš tou procedurou a budeš žít ten nový život. Jen nevzdávej se všeho ze skutečnosti. Tak to vůbec není, Fio. Na tebe nezapomenu. Co mám dělat tady? Aha. A přesto, jako mrknutím oka, najednou mi nezbývá moc času. A tak jsem tady, jako všichni ostatní. Chci se cítit, jako bych udělal dost v světě. Chci se cítit, jako bych udělal dost na světě, než z něj odejdu, chápete? Proto tu jsme, Colline. Povězte nám, čeho litujete, co přesně chcete napravit? Počkej, jak se odsaď dostanu? Aha, okej. Okay. V životě je pouze tak málo času a nikdy nebudeme schopni udělat vše, co chceme. Nezáleží na tom, co uděláme. Vždycky to budou jiné věci na vyzkoušení, další cesty na zvolení. Fuck. Viděl jsem ti na šaty. Hele, jen další důvod, proč jít do laguny. Víš, nemusíme plýtvat tou citronovou šťávou. Zkoušel jsi s ní někdy psát? To naučila ona. S citronovou šťávou? Ne, proč? Ha, tak to se připrav být ohromen trochou té základní školní magie. Mrkej na tohle, je to neviditelný inkoust. Neviditelný inkoust? Jo, zpráva se objeví pouze tehdy, když papír zahřeješ. No tak, ukážu ti to. Pojďme s tím něco napsat. Je to už dlouhá doba, co jsem něco napsal. No, nikdy není pozdě se k tomu zase vrátit. Co takhle dopis? A komu? Sobě navzájem, samozřejmě. Mohli bychom napsat o téhle dovolené. Byl to zajímavý zážitek, no ne? A na jejím konci si ukážeme, co o ní každý z nás napsal. Proč tohle nebylo součástí té předchozí vzpomínky? Proč bys o tom vůbec přemýšlel? Proč bys odhodil stranou vše, co jsme měli, jen aby ti vytvořili falešné vzpomínky? Nic te odhazují stranou. Haló, pustíte mě dál? Hej. Všichni něčeho litujeme, ať už je to napravení křivdy, nebo sen z dávné minulosti. V Zikmund Corp vám poskytneme onu druhou šanci napravit tyto věci. Protože s naší pomocí není nikdy pozdě. Počkat, tyhle nevypadají jako náhodně roztříštěné vzpomínky. Mohlo by to znamenat, že se davitiva přestávají působit? On nám něco ukazuje. Změnil ses. Dokonce jsi jiný než ten muž, kterého jsem poprvé poznala. Už nejsi takový odměřený, víš? Ty jsi tady, jsi skutečně tady. Ne. Fuck me, sorry. Wow, shit. Ten je na tom hodně špatně, chlapec. Vím, že je to tady okouzlující. Fej promluvila po krátké pauze, kdy pohledla na nebe.
ale trávil si se mnou tolik času a představoval si, co nemůže být. Nemyslíš, že zapomínáš, co skutečně je a vše, co by mohlo být? Dobře, podívej, chápu to. Chápu tvůj vzkaz, slyšíš? Vím, že tam pořád jsi. Můžeš si sem přijít pro mě. Zatraceně, vážně jsem myslel, že to byla ona. Počkat. Je tohle skutečně jediná cesta do... Kde jsi byl? Přišel jsem na to, Evo. Přišel jsem na nemožné. Jako, trval to celkem dlouho, než mi to došlo, ale... Myslím, že je to normální, když jsme uvnitř toho všeho. O čem to mluvíš? Ano. O čem to mluvíš? Sedativa. Už přestala účinkovat? Nezníš kvůli tomu moc šťastně. Jsme tu, abychom pomohli Colinovi. A ty jsi psychický proces, který nám stojí v cestě. Naštěstí pro vás to může být pozměněno, že? Takže, zdá se, že nám dochází čas. Pokud mě chcete na dobro vymazat, měli byste si pospíšit. Ne, tebe nevymažeme. Vymažeme nás dva. Počkat, cože? Colin nikdy nepotřeboval naše služby, Evo. Vždyť měl přece jí schopnost poznat svou realitu, žít v jiném světě. V takovém, kde zaplní díry a dosáhne toho, co kdy chtěl, to vše v jeho mysli. Ona je to, co my děláme, Evo. A přesto ho opustila. Opustila ho, což může znamenat jednu jedinou věc. Co se snažíš říct? Ne. To nemůže být pravda. To, co my děláme, je jiné než tohle. V čem je to jiné? My toho děláme víc. To, co děláme, má hlubší význam. My plníme přání. Dáváme smysl lidským životům. Co my děláme, musí to být něco víc než jen nějaký imaginární přítel. Je to o dost komplikovanější, to je jasné. Ale pro někoho, kdo musel bojovat, aby se vzdal své fantazie a čelil realitě. Možná naše existence byla pouze nevítaným zesilovačem. Připomínkou toho, co vytvářel, všeho imaginárního. A těch nekonečných možností, díky kterým se realita zdá méně tím, čím mu opravdu byla. Hej, vy dva! S pacientem to nevypadá moc dobře. Nevím, co máte za lubem, ale měli byste ho tam tu co nejdřív odejít. A slovy co nejdřív, myslím hned. Po tom všem, co... Hádám, že na ničem z tohohle už nezáleží. Nemáme už ani čas na implementaci jakýkoliv změn do jeho vzpomínek. Ne, my už nemáme čas. Ale co ona? Je už napojena na rozhraní přístroje, že? Bez nás všechny postupy budou internalizovány. Tolik by toho mohlo být uděláno ve zlomku okamžiku. Ty navrhuješ, abychom jí předali kontrolu nad přístrojem, který ovládá duševní proces pacienta? Etické důsledky toho, nikdy to nebylo uskutečněno a to pro dobré důvody. Nebylo to uskutečněno, protože žádný pacient neměl takovouhle šanci. Mimo to, jaká je alternativa? Prostě odejít a odškrtnout si tenhle případ? Ale co legální komplikace? A smlouva, připíše se tam... O, no tak, Evo. Kdy nás smlouva zastavila? Lidi? Běž, jsem hned za tebou. Neříkej, že jsem ti nikdy nevěřila. Proč pro nás tohle děláte? No, kdybych já byl Colinem a na smrtelné posteli,
raději bych věřil tobě, než dvěma cizincům v bílých pláštích, no ne? Cizincům, co? Tvá kolegyně měla pravdu v jedné věci. Je tu toho víc, co děláte, než že si jen hrajete na bohy s lidskými vzpomínkami. Byli jste tu pouze den a přesto po celý jeho život nikdy jiný skutečně neviděl svět jeho očima tak jako vy. A no, jste také první lidé, se kterými jsem se mohla setkat. Určitým blázním způsobem, možná to je součást toho, co Colin skutečně chtěl. Bylo to hodně zajímavé a neotřelé uvítání, to je jisté. Úplný administrátorský přístup byl převeden na neznámý uživatel Fey. Budeš v pohodě? Jen jsem trochu nervózní. No vzhledem k okolnostem řekl bych, že to je v pořádku. Hej. Myslíš, že nějakým způsobem jsem skutečně existovala? No, za to, co to stojí. Myslím, že všechny naše vzpomínky a vše v nich nemusí být nic jiného než fikce, kterou si sami vyprávíme. Hodně štěstí. Colin na tebe spoléhá. Jeho krevní tlak to klesá, známky života se rychle vytrácí. Myslím, že už odchází. No. Je mi líto vaší ztráty. Prosím, dejte si klidně na čas. Budu v obývacím pokoji se všemi dokumenty. Až budou připraveny Až budou připraveny, dám jim vědět. Abych chtěl vidět stránky z toho. Potřebuji chvilku. Vždycky je to trochu drsné, že? Vidět ho takhle, zatímco jsme ještě před chvílí byli v jeho hlavě. Je to, co je to. Jen mě byla trochu zima. Tady je teplej. Co jsme tam udělali? Víš, jestli to fungovalo? Těžko říct. Zkusím pak projít data, ale... No, nikdy předtím se to neudělalo takhle. Nevím, jak moc to bude konzistentní. Takže před sebou máme psaní dalšího náročného hlášení. O to se můžeme postarat, až se usadí prach. Ale teď právě jsem si na něco vzpomněl. Takže... Uspěli jste? Byla tu jistá komplikace.
Snažili jsme si poradit s něčím neobvyklým, ale... Nejsem si jistá, zda se nikdy dozvíme, co se stalo v posledním okamžiku. Hele, Sofie řekla, že máte zapalovač? Jo? Stood up very tall. I think my voice was fairly small. On si to sepsal v té knize. Ten jeho jiný. Tomu koupili toho Rudoga. Pšt. Jak na něj koukal vočkem. Stopper jen psal do knížky všechno tohle. Jo, a tu kočku taky namaloval on, jasný, no. Si všechny ty pěkný momenty napsal do knížky. Hlavě se jenom udržoval ty špatný. Potká se s ní.
Hledáš něco, starý příteli? Je to už doba, že? Dlouhá doba. Moc ses nezměnila. A či je to chyba, no? Poslyš, přál bych si, aby to bylo za lepších okolností, ale... Vím. Přál bych si, abych měl čas ti povědět o všem, co se od té doby stalo. Je to v pořádku. Byla jsem tady. Teď tu jsem proto, abych se rozloučila. Jen mi řekni jednu věc. Stále něčeho lituješ? Lítost. Jo, stále hodně věcí lituju. Ale to nevadí. Zmeškané šance, nehody a vše, co bych si kdy přál. No, všechno to bylo součástí života. Byla to cesta k tomu, co mám teď. A to, co mám, to bych nevyměnil za nic jiného na světě. To je vše, co jsem si přál slyšet. Pokračuj. Čekají na tebe. Je na čase jít domů. Poslyš, Colline. Promiň, že jsem tě tenkrát opustila. Děkuji ti, že jsi tu byla pro mě, i když nikdo jiný tu nebyl. Krásný příběh. Nakonec to úplně jiný nebylo. Ta jeho paměť fungovala tak, že prostě dřív si věci... Jako úplně to nechápu. Nevím přesně, proč to v tom přístroji bylo takový, jaký to bylo. Proč se tam neukazovaly všechny ty pěkné vzpomínky. Ale asi to prostě bylo to, co jim Colline chtěl ukázat, že pořád do jistý míry to ovládalo jeho podvědomí. A chtěl jim ukázat jenom těch věcí, co lituje a tu fej. Proto jim zpřístupnil z velký míry ty vzpomínky, kde byla ona. Aby fej alespoň s někým prostě se kamarádila, nebo aby se s někým seznámila. A všechno to špatný měl v té knize. Proto na to nemusel tolik myslet a proto si to... Prostě akorát mohli přečíst toho a ve skutečnosti se nic nezměnilo. Jenom se spolu rozloučili. Co to? Ašerova svatba? Jak je? Kde jsi?
U mé skotské, piju doma. Řekl jsi, že tady budeš. Řekl jsem, že je navštívím, jak to obvykle děláme, než že se zúčastním pohřbu. Aha, okej. Okay. Ty jsme vůbec něco takového udělali naposledy. Já vím, ale myslel jsem, že mu to dlužíme poté, co... Doktor Rosalín? Doktorko Rosalín, za chvilku začneme. Jen běž, já budu pokračovat. Dobře, užij si svou skotskou. To si píš. Takže, kde jsme to skončili? A on si tam zálohoval. Bastard. O, to vůbec není podezřelé, Neale. Žádal jsem, abyste klepali, ne hackovali můj zámek. Přejít na digital byl špatný nápad. Proč nemáš prostě oba dva zámky aktivní? Zatraceně, Robe. Ani nevím, proč tě do toho zatáhla. Podívejte, nemáme moc času. Určitě v tom chcete jet se mnou? Se vsáď? Takže, jaké je to řešení, o kterém jsi mluvil? Jo, to je ona. Ježišmarja. Aha, jsou tam 3 mini epizody mezi tím. Děkuji, že jste součástí této série. To je pěkný. Já děkuji vám, že jste součástí této série. Ten poslední díl se nám trochu protáhl a určitě to nebylo ke škodě. Co bylo trochu ke škodě, tak bylo to, že jsme předtím neviděli ty mini epizody. Myslím, že by tam asi se vysvětlilo pár věcí, což samozřejmě můžeme zpětně navštívit. A hlavně ten Ebert Story, on si vlastně tak nějak toho ptáčka, o kterým mluvil, který ho hledal, tak vlastně ten z toho si nějak spojil s tou Fey, proto tam mluví o tom, že ho dávno opustila a takový. No uvidíme, jestli chcete, tak se koukneme i na to. Abych hru zhodnotil, tak určitě to bylo krásný svým způsobem, akorát to nebylo takový... To Demon byl pěkný v tom, že prostě člověk vůbec nevěděl a pak to všechno na něj dopadlo a bylo to všechno takový krásný, že vám to všechno v ten jeden moment došlo. Tohle bylo takový pozvolná prostě... Že to člověku docházelo postupně a tak nějak jako to bylo všechno hezký, ale podle mě to byl docela jako běžný příběh, no. Běžný příběh akorát s tím zvratem, že to tam vzala ta jeho vymyšlená přítelkyně. Možná jenom debilní, že jsem tak chytrej a že mi došlo, že je imaginární ještě předtím, než mi to vyjevila sama hra. Ale to stejně jakoby neubírá tomu dojmu, nebo nepřidávalo by nic tomu emotivnímu dojmu, no. Ale rozhodně pěkný kousek, To the Moon pořád zůstává největší srdcovkou. A uvidíme, co vymyslí jako třetí. Tentokrát, jestli bude nějaká další minizoda po tomhle, tak určitě si zahrajeme, než začneme hrát nějakou plnohodnotnou hru. A já jsem rád, že na tohle koukáte. Je to pro mě fakt důležitý a opravdu si toho vážím. Protože tohle, z tohohle mám mnohem víc, než natáčení nějakých Fortniteů a podobné věci, co by byly, prostě co by měly víc views. Tohle mě baví. Takže doufám, že se uvidíme i u něčeho podobného dalšího. Rozhodně si tady na YouTube rozdělíme nějaký další příběhovky, když dáme 2 videa denně. Jo. Mějte se pěkně. A u dalšího videa zase čau čau.